Vítám vás u dalšího videa s posloupností, ve kterém si procvičíme a vylepšíme naši schopnost počítat jejich limity a obzvláště u neučitých výrazů. Když se podíváme na tuto limitu, tak problém, který v ní nastane, je v tom, že když dosadíme nekonečno za n, tak tady máme 2 na n, to je nekonečno, minus nekonečno a nekonečno faktoriál, to je taky nekonečno. Takže neurčitý výraz jako víno, nevíme, čemu se to rovná. Dříve, když jsme narazili na takovouto limitu ze zlomku, tak jsme používali tu fintu, že jsme čitatele i jmenovatele vydělili nejvyšším stupněm mocniny. Jenže tady nejsou jenom polynomické posloupnosti, jako by n, n na třetí, n na pátou a tak dále. Tady je i mocnina, dvě na n a faktoriály. A i kdybych si vybral jakýkoliv kusté posloupnosti a vydělil jim celý ten zlomek, a jmenovatele, tak já nebudu vědět vztahy mezi nimi. Já nevím, co roste rychleji. A tím se dostáváme k jádru tohoto videa a to je určení, jak různé posloupnosti rostou v nekonečnu. Co tím myslím? Jsou různé typy funkcí lomeno posloupností. Tady jsem použil pět základních a obecně mezi nimi platí určitá nerovnost, co se týče toho, jakých hodnot v nekonečnu dosahují. To znamená, když za n dosadím nekonečno, tedy fakt obří číslo, tak nejmenších hodnot dosahuje logaritmus. A ten dokonce může být mocněný jakýmkoliv kladným číslem. Furt to bude menší číslo než klasické polynomy, to znamená n N na třetí, N na pátou a tak dále. Za předpokladu, že ta mocnina je kladná. Což znamená nejenom ty mocniny, jak jsem říkal, N na třetí, N na pátou, ale také odmocniny. Protože odmocnina z N je vlastně N na jednu polovinu. Rychleji rostou mocniny po posloupnosti, jako 2 na N, 5 na N, 1000 na N a tak dále. Ještě rychleji rostou faktoriály a úplný přeborník v růstu je potom posloupnost n na n. -tou. Dobře to půjde vidět v grafu. Toto jsou sice grafy funkcí, ale to pro naše účely není problém. Tady jasně vidíme, že logaritmus roste nejpomaleji a v nekonečnu ten rozdíl bude ještě markantnější. Potom o dost rychleji roste polynomická funkce, tedy v tomto případě x na druhou. Rychleji potom roste 2 na x, tedy mocniná funkce. Ještě rychlejší je potom faktoriál. A úplně nejrychlejší je tady x na x, po případě n na n. -tou. Samozřejmě dokázat se to dá matematicky, nejenom tím, že se podívám do grafu, ale tady to nebudeme rozebírat, když tak na to přidám odkaz pod video. Důležité tady je, že tato nerovnost platí, i kdybych měl třeba jenom n a logaritmus n klidně i na tisícátou. Protože já ten logaritmus sice mocním strašně velkým, ale furt konečným číslem, ale to nekonečno má furt řádově větší hodnotu. A když udělám logaritmus z fakt obřího čísla, tak je to o dost menší než to obří číslo samotné, i kdybych ho umocnil třeba na tisícátu, protože to nekonečno prostě přebije všechno. Zároveň tyto nerovnosti platí, i když bych ty posloupnosti násobil nějakými velkými kladnými čísly. Jo, furt to nic nezmění, protože to nekonečno přebije všechno. No a co mi to říká o naší posloupnosti? Já teďka vím, že to největší, co tady v této posloupnosti mám, je n faktoria. Dobře, takže čitatele jmenovatele vydělím n faktoriál. Co se stane? Stane se tom, že tady budu mít dost zlomků. Takže 2 na n lomeno n faktoriál minus n lomeno n faktoriál. A tady bude n faktoriál lomeno n faktoriál. Tak. Ve se mi to vykrátí, budu mít tady jedničku. 2 na n to je menší mnohem než n faktoriál v nekonečnu, takže z toho mi vznikne nula. No a tady ani nemusím vlastně znát tyhle ty vztahy, já totiž tady můžu přímo pokrátit, protože n lomeno n faktoriál je vlastně 1 lomeno n minus 1. Protože co je n faktoriál? n faktoriál je n krát a teďka už tady můžu udělat tento rozpis. Henka se pokrátí a dostanu se k tady tomuto. Jedna lomeno nekonečno je 0. Takže máme tady ve výsledku 0 lomeno 1 a tím pádem vidíme, že hodnota této limity je 0. Trochu si to stížíme. Máme tady 3 na n minus logaritmus n minus 10n na druhou to celé v limitě, tedy zajímá mě chování této posloupnosti v nekonečnu. Já sice vím, že 3 na n, což je mocná posloupnost, roste nejrychleji, ale já od toho odčítám logaritmus ještě 10 n na druhou. Není třeba možné, že v kombinaci by tyto dvě posloupnosti třeba přebyly tuto a dostávali bychom se třeba v nekonečnu do záporných hodnot hodně velkých záporných hodnot, třeba do minus nekonečna. Jak na to? Tady nemáme zlomek, takže nemůžeme dělit čitatele i jmenovatele ničím. Ale to, co já můžu udělat, je vytknout nejrychleji rostoucí posloupnost ze všech těchto těch tří. Což podle této nerovnice je 3 na n. Co se stane pak? No, když vytknu, tak k tomu musím uspůsobit to, co zbylo. To znamená, tady zbyde jednička, tady Logaritmus n lomeno 3 na n minus 10n na druhou lomeno 3 na n. Jako kontrola toho vytýkání je zde to, že kdybych zde násobil zpátky, tak se dostanu do původního stavu. Fajn. Podívejme se teďka do té závorky. Když dosadím nekonečno, tak už tady mám podíly. Přičemž díky této nerovnici vím, že 3 na n -tou je řádově větší než logaritmus, tím pádem toto je celé nula, a to samé zde. Polynomická posloupnost lomeno 3 na n -tou, zase 0. Celá tato závorka tím pádem vychází 1, no a 3 na n -tou, když n je nekonečno, je nekonečno. Takže nekonečno krát 1 je plus nekonečno. Tato posloupnost tedy v nekonečnu má nevlastní limitu plus nekonečno. Pokračujeme dále. V této limitě je dost podobný obsah jako v té první. A vidíme, že zde bude fungovat podobná logika jako u těch zlomků, kdy tam byly čistě polynomy. Tady totiž opět to, co má nejvyšší rychlost růstu, jsou zde faktoriály. A já už tak nějak jako dopředu bych si odvážil typnout, že výsledek této limity bude minus 2. Protože toto roste zanedvatelněji než ty faktoriály. Já bych to mohl vyškrtnout. A pak už zde vidím pouze podíl 2n faktoriál a minus n faktoriál. Ale místo toho, abych takhle od boku střílel, tak zkusíme na to jít mechanicky. To znamená zase, co tady roste nejrychleji, n faktoriál, tak tím vydělím čitatele i jmenovatele. Co mi tady vznikne? 2n faktoriál lomeno n faktoriál to je dvojka, 3n lomeno n faktoriál 0, protože 3n roste pomalej. 6n lomeno n faktoriál taky 0, n lomeno n faktoriál 1. Takže to, co mi zde zbylo, je opravdu 2 lomeno, a tady bacha, to mínusko zde zůstává, minus 1, tím pádem hodnota této limity je minus 2. Další použití znalosti růstu posloupností může vypadat třeba takto, kde máme opět rozdíly a součty nějakých posloupností. Na první pohled si ale můžu dovolit typnout, že to vyjde minus nekonečnou, protože dvojka tam je vůbec nezajímá, to je prostě konečné číslo. A pak tu mám Odmocninu a mocniné funkce. Odmocnina roste zanedbatelněji oproti mocniným funkcím, takže to mě vlastně taky nezajímá. No a pak už to je 2 na n-tou minus 3 na n -tou. No a když se n blíží na konečnu, tak zaručeně vím, že díky většímu základu bude tato mocnina větší. Tím pádem půjdeme do čím dál tím více zápornějších hodnot a ta limita se bude rovnat minus nekonečnu. Ale kdybych si to chtěl zase ověřit, tak co udělám? No, vytknu to nejrychlejší, nebo to, co roste nejrychleji v celém tomto zápisu, a to je 3 na entou. Tím pádem tady bude 2 na entou lomeno, 3 na entou minus odmocnina s n lomeno, 3 na entou minus 1 plus 2 lomeno 3 na entou. Tohle to je 0, Odmocnina roste pomalej než 3 na n, -tou, takže v nekonečnu taky 0. No, tady máme dvě třetiny na n, -tou, když n je nekonečno. Tak, to už je trochu zajímavější. Co mi z toho vznikne? No, já si můžu vzpomenout na to, jak vypadá exponenciální funkce se základem menším jak 1. To znamená, Zhruba něco takového. No a když se mi pro blíží k nekonečnu, tak hodnota toho výrazu se blíží nule. Protože dvě třetiny bych stále násobil dvěma třetinama, dvěma třetinama a tak dále. Furt bych tu hodnotu zmenšoval. Takže tady tenhle ten výraz mi v nekonečnu taky půjde k nule. Tím pádem tady mám 3 na n, což je nekonečno, když za n dosadím nekonečno, krát minus 1. Proto tady ta limita se bude rovnat minus nekonečno. I ještě si to stížíme, a v této limitě už máme v exponentu dvojky něco jiného než enko. Už jsme to trochu navěšili. Teď je otázka, jestli to třeba nezmění platnost té nerovnice. A ukážeme si, že ne. Protože ještě předtím, než tady začnu cokoliv počítat, tak já si tady tento zápis můžu zjednodušit pomocí úprav, které už známe. Protože 2 na 3n plus 1 je to samé jako 2 na 3n krát 2 na prvou, tedy jakoby krát 2. No a když se násobí v exponentu, tak já můžu udělat vlastně 2 na třetí na n -tou krát 2 a to je vlastně 8 na n -tou a krát 2 k tomu. Takže já si celou tuto limitu můžu přepsat. A tady už tu mocninou posloupnost mám přesně v tom formátu, v jakém jsem zvyklý. To znamená kladné číslo na n. Teďka bych si opět mohl říct, že to, co tady dostane nejvíce, je faktoriál. Takže tím budu dělit čítatele i jmenovatele. Budu tady zase moci krátit, protože tady mi vznikne jednička. Každá posloupnost v jakémkoliv z těchto zlomků, která je v čitateli, roste pomalej než ta, co je ve jmenovateli, takže všechno toto bude nula. Tím pádem ta limita jako celek má hodnotu nula. A co se týče omezení, která má tato nerovnice, tak Určitá zde jsou a je třeba s nimi počítat. Jako demonstraci si vezmu tu předešlou posloupnost, akorát místo znamenka plus zde použiju znamenko krát. Kdybych chtěl zase použít tu fintu, že vidělím čitatele i jmenovatele nejvyšší nebo nejrychleji rostoucí posloupností, tak jo, ve jmenovateli mi vznikne jednička, to je pravda. Na no tom čitateli já vím, že kdyby tady bylo samostatně toto, nebo toto, tak určitě by ten faktoriál rostl rychleji. Jenže oni jsou dohromady v součinu. A to já prostě nevím, jestli tento součin roste pomalej nebo rychleji než faktoriál, protože ta naše nerovnice počítala pouze s těmi posloupnostmi v nějakém základním tvaru. A když já ty posloupnosti začnu kombinovat, to znamená, takhle mezi sebou násobit, nebo je do sebe třeba vkládat, jakoby stylem dvě, ne na n -tou, ale třeba na n faktorial, nebo dvě na n na druhou, nebo tak to už jsou prostě posloupnosti, které ta nerovnice, kterou jsme si uvedli na začátku, není schopna pojmout a neměli bychom ji v tu chvíli používat. V tomto videu jsme si tedy porovnali to, jak moc rychle rostou základní typy posloupností, když se n blíží k nekonečnu. Ukázali jsme si taky základní postupy, jak takové posloupnosti řešit, když v nich jsou různé typy těch posloupností. Doufám, že vám toto video pomohlo a budu se těšit naslyšenou u dalších videí online school.cz. Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se!